Zdarec, zdraví vás Chucky. Tohle je vlastně první video, na který se můžete dívat na tomhletom kanále. A je to vlastně hned takový, jakože dá se říct, že challenge. Je tady paprika pálivá, tady mám mlíko na zapití, jsem slyšel, že to je dobrý. Tady k tomu banán a ještě tady můžu zapít vodou. Takže vlastně můžeme se do toho pustit a hned si můžeme kousek užádem na to. Fuj. Au. Au, au, to je piča. Fuj. Kurva. Piča. Pičo, fuj, ten hnus, pičo. Pálí, pičo. Kurva, dobrá pálí. A u pičo se bolí hlava. Fuj. Ty pičo. Ty pičo. To ne. Kurva. Pičo, to někdo může žrat takový pičoviny. Úplně soudě. Zdarec lidi, zde vás Chucky. Vlastně teď jste mohli vidět challenge s chili papričkou. Je to totální humus. Už nikdy to dělat nebudu. Jestli jako sám už to teda určitě nikdy dělat nebudu. Jestli se vám video líbilo, tak ho lajkujte. Okomentujte, jak vy a dělím se vám točit dál a jaký máte na to názor. Chucky se s vámi loučí, prvního videa a zdarec. Kurva, kde se to vypíná?